zvládneš. Dělej! Jsi úplně k ničemu. Tvůj život nemá pointu. Kolik jsi za minulý týden uzavřel v obchodu? Všechno, co si o sobě myslíš, není skutečné. Ty nejsi tvoje mysl a máš duchovní moc se rozhodnout a přestat jí poslouchat. Prdele. Smejkal Bros, co tady děláte? Vítězství nad sebou samým je to největší vítězství ze všech. Je to jednoduché. Čím víc do toho dáš, tím víc dostaneš zpět. Kluci, teď já do toho dávám všechno. Dostávám zpátky lajky. Lajky? A lajkama se zatím na světě ještě platit nedá. Mhm. Honzo, ještě jednou promluvíš, já ti tu knížku zdarma narvu do krku. Ale druhou stranou. V lajkách ale ten život přece nemůže bejt. Dnes je válka u starého růžičky. Wow. Tak to je portál do světa úspěšných. To já poznám. Můžu jít s váma? Nemůžu. Jak to? Protože podmínka pro vstup do světa úspěšných je, že člověk musí být... To poslední mi uniklo. Úspěšnej. Jak to, že tam můžete žít vy? Co je úspěšnýho na postování retardovaných citát? Aha! Úspěšný není ten, kdo je reálně úspěšný, ale ten, kdo kasíruje druhé za motivační keci. Chápu, stanu se hodem vstupu, učiním vás úspěšnými. Úspěch mě nespadl do klína. Zatímco ostatní chlastali s kámošema, já pracoval. Zatímco ostatní operovali můj zanicený appendix, já pracoval. Zatímco manželka vyhrávala spor o našeho syna Jonáše, já pracoval. Strašně mi chybí Jonáši. Úspěch je 80% spěch. 20% U... a 0% kritické myšlení. Chceš konečně žít naplno? Být skutečně aktivní? Jo? Jak to chceš udělat, když tvůj příjem je pasivní? Počkej, co? Nemám ruce. Strunatci nemůžou podnikat. Jsem už 4 roky v komatu. Přestaň se furt jenom vymlouvat. Odřízni od sebe negativní lidi. Lidi, co tvrdí, že použít stavebko na propagaci svýho Instagramu je šílenství, ti akorát brzdějí ve tvým podnikání. Tak co? Jsem hoden. Tehle díl už jste viděli? Žádný problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte se s námi až do jeho středu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Wow. Tady je to překrásný. Jak může manažer z ČEZu a bývalý fotbalista vytvořit tuhle valhalu materialismu? Archeologické pozůstatky naznačují, že původní majitel stránky byl z projektu a společnosti postupně vyštípán. Nebo to přestalo bavit, ale zanechal po sobě takové motivační artefakty, jako třeba DJ Play Dead Song, což je deníčková forma recenze sluchátek, anebo úvahy inspirované krásou mraků. Mraky budeme potřebovat. Základním kamenem světa úspěšných je Facebook a Instagram, kde se furt najdou lidé, kteří tohle považují za vysoce motivační. Jsem vysoce motivován. K čemu? Vydloubat si oči, abych už nemusel vidět nikdy nic podobného.
Nad stavbou je pak TikTok světa úspěšných a bratří Smejkalů. Někdo by možná prohlásil, že TikTok není vhodná platforma pro statické motivační citáty. Na druhou stranu někdo by možná prohlásil i to, že hotdog není vhodná výplň krusty od pici. Lidi mají spoustu debilních předsudků. Štěstí vznikne jako vedlejší produkt, pokud zvolíte správnou cestu. Viktor Frankl? Židovský psycholog Viktor Frankl, co přežil Osvětim a vytvořil terapii založenou na nalezení hlubšího smyslu v životě? O něm je obecně známo, že si ujížděl na luxusních jachtách. To je pravda. Ne, bez pochyb. Já osobně bych na TikToku rozhodně rád viděl víc lidí, co si prošli koncentračním táborem. Třeba takový deník Anny Frankový by ve spojení se záběrama na Lamborghini byl naprosto skvělej. TikTok klukům moc nešlape, ale je to v podstatě jenom kvůli tomu, že ani jeden z nich není drobná Vietnamka s umělejma řasama. To si děláš srandu? Nepřijde normální si také psát s nějakým frajerem? Co to je za borce? Lidi se nevyvádějí. Co to je za borce? Bratranec. No jasně. Kdo to je? Vždyť celkem bratranec. Máš poslední pokus, kdo to je? Bratranec. Myslím si, že jsem blbej. Spokojený? Máš štěstí. Stíhačko. Stíhačko. Netvoří její úspěch spíš unikátní humor, než fakt, že je to drobná Vietnamka s umělýma řasama. Co konkrétně teda svět úspěšných představuje? Představuje životní filozofii. Nastavení mysli. Shromažďuje ambiciozní lidi na jedno místo. Tak, aby jim bylo možné prodat vstupenky na motivační konference a workshopy, které jsou v podstatě jedna ku jedný přeložený moudra infopodnikatele a realitního guru Grant Cardone. Ne, jako fakt. Je to jednoduché. Čím více do toho dáš, tím víc dostaneš zpět. To je svatá pravda. Já to říkám furt. No. Pitomej krám. Tentokrát to nevyšlo, ale vždycky to nemusí všechno vidět. Co jako vaše crowdfundingová kampaň na penězdroji, kde jste z požadovaných 2 milionů vybrali 15 000 korun. A díky bohu, když přelídnu nereální predikci růstu komunity lajdácky připravenou kampaň a půjdu rovnou k vám a prezentovanému finančnímu plánu, kde počítáte se 30 až 40% rentabilitou tržeb v každém z 5 let plánu, tak mi z toho vyplývá následující. Buď jste naprostý amatéři a o biznesu nevíte vůbec nic, anebo jste mentálně retardovaný. Proč si to myslím? Průměrná rentabilita tržeb se pohybuje okolo 10% a výborná okolo 20%. Uno momento, Mastercard má třeba 55% rentabilitu tržeb. Jasně, extrémně vysoké rentabilita tržeb existují, ale předpokládat, že ji objevíte a udržíte v odvětví, kde bariéry vstupu jsou know-how tvorby motivačních plakátů, 100 000 sledujících na Facebooku a investice jenom 2 miliony korun, je naprosto šílený. Vy sami velice správně identifikujete svoji konkurenci jako Forbes a First Class Publishing, tak se jdem podívat, jak na tom jsou s rentabilitou tržeb oni, protože to není vůbec špatný srovnání toho, co byste mohli reálně čekat. 5 je myslím míň než 40. Jo, myslím, že je to míň. Martine, to je všechno naprosto irrelevantní, protože máme dlouhodobé výsledky, o které můžeme naše predikce opřít, vás slyším zvolat. Na čiž odpovídám, to je strašně super. Akorát, že vůbec. Společnost Svět úspěšných SRO, který jste poslední výsledovku zveřejnili v roce 2017, měla za oba dva roky 2017 a 2016 ztrátu a vyšší z obratů jenom 300 000. A na rozvaze z roku 2019 je navíc v základním kapitálu vidět rostoucí kumulovaná ztráta. Mě překvapuje, že se vejdete do kalhot, protože přednášet o úspěšném podnikání a mít za sebou tenhle ten fenomenální výsledek. To chce teda opravdu masivní koule. Neříkejte mi, že takový dravý biznesmeni by nerozpoznali životní šanci v projektu se 40% rentabilitou tržeb a ty prašivý 2 miliony by někde nevyškrábli a neinvestovali sami. Spíš ale typuju, že potenciální investoři se docela dohli kůlce. Protože pokud budete budovat biznes, firmu, velkou a budete si tím půjčit velký peníze, tak je daleko jednodušší za velkýma institucema nebo hledat investory, kdy je pro ně daleko přijatelnější menší úrok. Jo, protože pokud se jde touhletou formou, což chodí ponzička a podobně, tak tam slibují nesmyslný návratnosti z investic, což prostě není reálný. Zná, tohle je jeden obrovský vykřičník. Jo? Tam někam peníze, které se mi zhodnotí ve velkých číslech. Pozor na to. Svět úspěšných jenom kulisa? Co se zatím teda skutečně skrývá?
Jo, no jasně. Za každým úspěšným mužem stojí milující žena a za každým motivačním speakerem stojí multilevel marketing schéma. Co je iBoomerang, kromě toho, že to je naprosto příšerný název? Je to iGo. Jako ambasador nabízíš lidem systém, který obsahuje zlevněné ubytování a dostaneš procento z jejich ušetřených peněz jako provizi. Je to Zenz. Pokud jste součástí iBoomerangu, tak tomu říkáte technologická revoluce v esenciálních olejích. A pokud jste kdokoliv jiný, tak tomu říkáte super... Nesmysl. Pak to jsou dva produkty, které, co jsem pochopil, tak přesně nefungujou. Jeden je takovej multilevel Uber a druhý je v podstatě srovnávač cen. Funguje to úplně stejně jako jakýkoliv jiný multilevel. Ty nahoře vydělávají hodně, ty dole vydělávají málo. Všichni uvnitř vám budou tvrdit, že je to super čupr, protože z vás je provize. Celý systém funguje na jednorázovém aktivačním poplatku $50, jednorázovém poplatku za různý business balíčky, které jsou od 250 do $1000 a měsíčním členství $99. To, že společnost nemá peníze jenom z uzavřených obchodů, ale placený členství do jejich ambasadorů, je kvůli tomu, aby riziko co nejvíc přinesla na ambasadory a zajistila si garantovaný cashflow. Rozdávat referenční kódíky do slovomatu hotelů je super, ale významný peníze jde vydělat jen náborářstvím. Zmotnit svoje sny v realitu lze jen náborářstvím. Dostat se na pozici Triple Crown Macchiato Pumpkin Spice Latte Minotaur Diamond lze jen náborářstvím. A dostat se tam chtějí všichni. Celý ten biznis je o selektování. O selektování, o hledání lidí, kteří chtějí změnit něco v životě. Kteří chtějí, kteří už to nebaví v práci, nebaví je jejich třeba řeknu zaměstnání, nebaví je jejich biznis a chtějí něco změnit. Tyhle lidi my potřebujeme najít s tím, že prostě jdeme sdílet a ukazovat naši službu nebo náš produkt. To je nejlepší a nejfunkčnější způsob. Nedaří se vám tam dostat? Žádný problém. Utopte se pod miliardou seberozvojové literatury, kterou pravděpodobně vydává i váš upline. Čím víc do toho dáš, tím víc dostaneš zpátky. Čím víc do toho dáš, tím víc dostaneš zpátky. Čím víc do toho dáš, tím víc dostaneš zpátky. Dva roky proděláváš, tak je to tvoje chyba. A možná, že není. Co se stane, když máš konstantní poptávku po produktu, který prodává stále víc a víc lidí? Bude čím dál těžší ho prodat. Co se stane, když dlouhodobě produkt nekupují reální zákazníci, ale jen jeho distributoři? Pak nemusíte jezdit do Egypta, protože to už máme ukázkovou pyramidu. V ten moment přichází žaloby, zakročí FTC, anebo se firma rozpadne. A z jejího popela jako Fénix povstanou její lídři. A buď se jen přelejou do jiného multilevelu, anebo založejí zase novej. A koloběh života pokračuje. Je hlavně o to být u projektu jako první a vytvořit kolem sebe auru úspěšných podnikatelů. Což je v případě Smejkal Bros naprosto směšný. Vzhledem k tomu, že Michal nemá s podnikáním žádný zkušenosti a Ondra fungoval před světem úspěšných ve dvou společnostech. Přičemž jedna z nich dlouhodobě nezveřejňuje účetní závěrky, ale jenom exekuční příkazy, takže těžko soudit. A druhá zajišťuje pronájem nemovitostí. Funguje v ní další Smejkal, což je předpokládám jejich táta. Ani jedna ze zmíněných českých společností, včetně světa úspěšných, nevykazuje zajímavý zisky. Takže pokud bráškové nemáte někde v daňovém ráji registrovanou společnost, o který nemůžu vědět a přes kterou režujete miliony a reálně vy sami tvoříte hodnotu, tak to trochu vypadá, že nejste žádný schopný podnikatelé. Jediný, kde můžete fungovat, jsou blbůzdorní multilevel marketingový schémata, který nejsou podnikání, ale syntetizovaný v obchod. A kde záleží jenom na tom, koho všeho přesvědčíte, aby se vám skládal na váš pasivní příjem! Proti tomu mají Smejkal Bros ale neprůstřelný argumenty. Jo, vždycky to je o tom, že to někdo jiný musí zaplatit. To znamená, že musí to jít z kapsy jednoho člověka do kapsy druhého, nebo do firmy, nebo do státní kasy, že jo, a tak dále. A z toho se to přerozděluje potom lidem. To znamená, každý jeden člověk vydělává na lidech a je jedno, prosím vás, co dělá, jak je to myšlený. Uklízečka, když sem přijde, tak vlastně ona na mě vydělá, že jo, protože já jí budu muset zaplatit peníze. I uklízečka vydělává na lidech. To byl libový motivační plakát. Aby byl úplně jednoduchý příklad, úplně jasný, abychom si to možná teďka ještě víc uvědomili, tak byste mohli říct, no jo, dobře, tak ale to není pravda, že prostě takhle to není, že jo, že je třeba veterinář. Veterinář nevydělává na lidech, protože ten se obchoduje zvířátka, že už to bylo jasně. Viděli jste někdy, že by prostě přišel kocour, vytáhl takhle prostě z toho kožichu peníze a takhle to zaplatil, nebo za tou kartu platinovou? Já jsem to v životě neviděl, vždycky to zaplatí ten páníček. Je mi zajímavý, jak často je svět seberozvoje a motivace jenom marketingový nástroj a prodloužená ruka nějakého multilevelu. No, je ale dojemný vidět, že komunita multilevel motivátorů se navzájem podporuje a drží spolu, i když jsou jejich názory často úplně protichůdné. Kritické myšlení je nesmysl. Používejme kritické myšlení. Saský rozum. Oni jsou vlastně protichůdní občas i názory v rámci jednoho motivátora. 19. pravidlo úspěchu. Využívejte výhody zpětné vazby ve svůj prospěch.
zpětná vazba je snídaně mistrů. Ono i kritika je zpětná vazba, jenom málo kdo s ní umí pracovat. Kde je tedy pravda? Smejkal broušci mě namotivovali k tomu být úspěšnej ve tvorbě těles těch plakátů, který přidávají zhruba stejnou hodnotu jako ty jejich. Možná si teď říkáte, to logo vypadá hodně podobně, nebude s tím problém, nebudu vás žalovat, nebudete muset stahovat plakáty z prodeje. My jsme se samozřejmě koukali na UPV a máme úžasné zprávy. Naštěstí jejich ochranná známka zahrnuje akorát horní část loga, takže se o tohle úžasný moto společně až na vrchol můžeme podělit v rámci MUPy rodiny. Ano, poslední nálezy skutečně nasvědčují tomu, že uživatelé, kteří kliknou na tlačítko odebírat a tlačítko zvonečku, mohou očekávat 10% zvětšení penachymu, jak vyplývá z dat Českého statistického úřadu. Více informací na tomto nebo tomto videu. Pro Radiožurnál Michal van Erne. Můžu už jít pryč?